Byli jsme skupina kamarádů. Vždycky jsme byli jiní a právě proto jsme se rozuměli. Měla to být úplně normální party. Tak tady máš klíče a nezapomeň, že neumíš pít. Já nepiju. To víš, že Jirča nemá ráda bordel. Neboj se. Slibuji, že až se vrátíte, budete překvapeni. Držel nás pohromadě Patrik. Všechny holky po něm letěly a každý ho bral jako svého nejbližšího kamaráda. Čus, jsem rád, že jste dorazili. Až bráchové usnou, tak to tady pořádně rozjedeme. A nevím, že si zahrát nějakou hru. Rád, že si tady užíváš. Víš, jsi hrozně fajn. A nechci si s náma dát konečně ten drink? Promiň, já fakt nemůžu. Musím vám zdát pozor. Ale pojď. Take no loss, huh? I don't even know what it costs, huh? I hit the ground and I go off, yeah. Hit the ground and I go off, yeah. I can't take no loss, yeah. I don't even know what it costs, yeah. I hit the ground and I go off, yeah. Hit the ground and I go off, yeah, yeah. Run it, yeah. I really feel it's my time, think it's my year, yeah. Ty vole, Patriku. Patriku, co se ti stalo? Jsi v pohodě? Patriku. Povídejte, co se tam stalo? To nemůže být pravda. Však měl jsem tvé dva panáky. Musím být v pohodě. Co tady ještě děláme? Jsme na něj dali alkohol. Kdyby jsme to nedělali, to prděli se idioti. A co když je to fakt kvůli nám? A to se chceš fakt přiznat k tomu, že jsi ho ožral, jo? Kdybychom ho nenalivali, tak by se nic takového nestalo. Čas toho bude strašně pomyslet, chápeš to? Prostě nic jim neříkej, já jsem jí debila. Jaký byl tvůj vztah k Patrikovi? Patrik byl pro nás vším. To on jedinej nás spojoval.